Ale já vás vítám u pohledu na hru Through the Ages, a new story of civilization. Takže veskrze věků budeme putovat i v této zdůrazněji deskové hře od Vlada Chvátila, takže původní česká hra a nepatří mezi ty jednoduché, není to Člověče nezlob se, ale patří mezi pokročilejší deskové hry. Vůbec za touto hrou stojí český vývojářský tým Czech Games Edition Digital, který o sobě říká: máme rádi deskové hry a jsme rádi, že vám je můžeme přinášet, naši milí hráči. A mají za sebou cirka 40 her. Codenames, Alchemy, Space Alert, Dungeon Pets, Dungeon Lords a další a dokonce spolupracují i s zahraničními vývojáři, takže mají zastoupení i v celém světě a jejich hry jsou přeloženy do 30 jazyků. Já jsem v této hře pochopitelně stál před tím, jak vám vysvětlit pravidla. Hodně jsem se opotil z toho, protože když jsem tu hru začal hrát, tak jsem byl z toho úplně vedle, ale naštěstí tato hra má výukovou hru. Tudíž já si dovolím být jakousi hlásnou troubou, hrou nás bude provázet přímo Vlaďa. Není to Vláďa, ale Vláďa, já jsem Vláďa, takže nám to krásně půjde, takže pojďme na to, hele. Začít znovu, ano. Tak. Vítej ve výukové hře. Budu tvůj průvodce. No, seš hodný. Výuková hra, dobře. Prosté chýše, které vidíš na obrazovce, představují tvůj národ. No, prozatím spíše malý kmen. Tvým úkolem bude vést jej ke slávě a velikosti. Takže vítáme tady několik budov, tady dokonce jednu opevněnou, když je to jen taková dřevěná starostavba. A karty, karty, nahoře jsou nějaké karty, to je skvělé. Vedle mě vidí řadu karet. Tato hra je na kartách založena a to my, přátelé, máme rádi. Už jsem na tomto kanále měl několik deskových her, ale tohle vypadá zajímavě. Ve skutečnosti je i tvůj národ tvořen kartami. Klikni na kteroukoliv budovu prostřed obrazovky. A sakra. Aha. Prvotní zemědělství. Dva body surovin dostanem. Asi. No, já se nechám překvapit. To bude možná cena za stavbu. Vidíš karty a na nich žetonky. To bylo, ano, to byly tyhle ty žluté body. Aha, ty mě nevidíš, že? No nevidím tě, kde jsi? Doufám, že je mi i tak dobře rozumět. Kde jsi? Halo? Vlado? Ne, dobře, necháme ho být. Tyto karty jsou počáteční technologie tvého národa. A ty žluté žetonky na nich představují tvé lidi. Říkáme jim pro jednoduchost človíci. Pro jednoduchost človíci? To si nezapamatuju. Pro Bůh. Dobrá. Zemědělství je technologie farem. Každý človík na této kartě představuje jednu farmu. Aha. Dva človíci na bronzu představují dva doly. A jeden na základech poznání, to je tvoje první laboratoř. Dobře, dobře, dobře. Na kartě náboženství nejsou žádní človíci. Aha. Znáš technologii nastavení chrámu, ale nemáš zatím postavený žádný chrám. Teď klikni na pozadí. Už jsem kliknul. Jo, tady na pozadí. Aha, jo, abych se vrátil do hlavního pohledu. Dobrá, dobrá. Vidíš dvě farmy. Dva doly, jedna laboratoř. Dobrá. Útulná světelka v těchto místech, přesně jak ukazuju myší, připomínají, že ve skutečnosti jsou to karty se žlutými človíky. Človík. Toto je stavební místo, kde budeš moci časem stavět chrámy. Takže zde je stavební místo. Šipka ukazuje jasně. A ta velká dřevěná budova je sídlo tvé vlády. Nemá žádná setelka, protože nepotřebuje človíky. Která vláda by potřebovala človíky? Stačí pár prasátek anebo loutek a máte krásnou vládu. Víc si řekneme později. Dobře, já bych tam kliknul nejradši na to. Co se stane? Nic. První tah. Tak máme tady, přátelé, první tah. První kolo představuje starověk. Říkáme mu věk A. Dobrá. Jediné, co teď můžeš dělat, je vzít si nějaké karty z nabídky. Stojí tě to civilní akce. Pod každou kartou je zobrazena její cena. Ano, tady vidíme, ano, tady jedna akce, dvě akce, tři akce. Je to vlastně rozdělené na takové tři chlívečky. Jo. Teď máš jednu hlavní akci. Takže si můžeš vzít jen jednu kartu z té první části nabídky zleva. Jo. Můžeš tedy začít stavět Alexandrijskou knihovnu, to ne, tam je schoří, to nemá smysl.
nebo můžeš získat nějaké zásoby či urychlit růst svých měst, a nebo si můžeš vybrat osobu Aristotela. Přátelé, kdo nezná Aristotela? Takový milý chlapec. Jakoukoliv kartu si můžeš přiblížit tím, že na ní klikneš. Zkus to s Aristotelem. A počkej, abych mu neklik do obliče. Aristoteles by byla výborná osobnost pro tou civilizaci. Prozatím, ale tahle náhled zavři, to děláš kliknutím kamkoliv. Ale mě se počkejte, kdykoliv si vezmeš z nabídky kartu technologie, získáš jednu vědu. A to jsou skvělé věci, tohle mám rád. A teď tě musím poprosit. Vím, že to nebude jednoduché. Se všemi těmi úžasnými kartami. Vyber si, prosím, jako první kartu mě. Vlado, tohle nemá smysl, hele. Takhle by to nešlo. Já chci Aristoťáka. Aristoťák nebo nic. To jsou sliby jenom. Pomůžu ti rychle se seznámit se hrou. A taky se jim moc nelíbí ten červený křížek, co máš. Ty máš opravdu červený křížek. Tady vidím tři červené křížky. Dobrá, tak já tě vyberu. Asi bychom se nedostali dál, kdybych si tě nebral, že? Vezmi dvojklikem, dobře. Počkej, když to udělám takhle. Naučí tě, jak hrát tuto hru. Díky, jsem si jistý, že spolu dokážeme velké věci. To rozhodně. Ale ne teď. No, tak už jsme u toho. Tím, že jsi vzal s mou kartu, si utratil svou jedinou civilní akci. Já jsem věděl, že tam byl nějaký průšvih. Takže, když použijeme kartu, nebo když si ji vezmeme, tak vlastně přijdeme o jednu tu civilní akci. Dobrá. Teď ukončíme první tah. Dobrá, dobrá. Teď máme produkci, tahle ta hra mi připomíná Agrikolu. Bezva, teď následuje produkční fáze. V té budově vyprodukují jídlo, suroviny a vědu. Jo. Takže jsme dostali dvakrát bronz, dvakrát jídlo. Nebo nějaké suroviny, budeme to říkat suroviny. A pak začne nové kolo. Sleduj, co dělají karty označené červeným křížkem. Mám to sledovat, tak jo. Zmizely. Vidíš, karty z označených pozic jsou odstraněny a vše se posune. Uf, jsem tím dlužníkem. Kdyby jsi nevzal mou kartu, upadl bych zapomnění. Mhm. Takže druhé kolo začínáš s mojí kartou v ruce, ale karta v ruce nemá žádný efekt ani schopnosti, dokud ti nezahraješ. Sakryš, to vlastně znamená, že porušuji pravidla, když ti radím. Tak mi neraď. Já bych to nezlát. Tohle bych nezlát v životě vysvětlit. Děkuju moc za to, že tady je tutoriál. Radši se odmlčím, dokud nepřijdeš na to, jak... Ty vážně mi nebudeš radit? Jak mou kartu zahrát? Já tebe dvakrát kliknu. Nebo takhle tě zvednu. Kliknu. Jaj! Jej! Výborně! Nyní můžu oficiálně pomáhat tvému národu. To bys měl. Zahrát mou kartu mě stálo jednu civilní akci. Zbývají ti ještě tři. Takže jakýkoliv pohyb té karty mě stojí civilní akci. Ale teď mi zbývají ještě tři. To v podstatě znamená, že můžeme v tomto kole udělat až tři další věci. Ale předtím se ještě podíváme, co jsme v minulém kole vyprodukovali. Ukažme si znovu karty. Myslíš tyhle ty? Na kartě bronz máme dva človíky. Máme dva doly, rozumím. Během fáze produkce vyprodukuje každý důl jeden modrý žetonek. Jo. Za každý ten bod. Značka jedné suroviny na spodku karty bronz říká, že každý z těchto modrých žetonků má hodnotu jedné suroviny. Mhm. To samé platí pro farmy. Máme dvě farmy, každá vyprodukovala modrý žetonek v hodnotě jednoho jídla. Máme dvě jídla. Dobře, dobře. Dva človíčci, dvě jídla. Kdyby hrál na stole, musel bys všechny suroviny počítat ručně. Ale to já nechci. A proto v digitální verzi máme přidané statistiky. Výborně. Tady vidíš, že máš dvě suroviny. A také, že do příštího tahu vyprodukuješ další dvě suroviny. Tady vidíš zásoby jídla a produkci jídla. A tato čísla jsou body vědy a body kultury. Těm se ale dostaneme později. Tento žlutý žetonek je volný človík. Proč človík? Proč? Řekněte mi, proč človík? Představuje skupinu obyvatel, kteří nemají žádný úkol. Dobrá. Zív. Volného človíka můžeš zaměstnat tím, že postavíš novou budovu. Nová laboratoř nebo chrám by stály tři suroviny.
3 kusy toho bronzu v tuhle tu chvíli. Na to teď nemáme. Kolik máme? Máme 2 plus 2, dobře. Ale můžeme si dovolit novou farmu nebo důl. To bych asi ten důl, aby se mohli stavit další. Dobře, farmu, jo, dobře, tak postavíme farmu. A jak to mám udělat? Tady to vidím. Postav novou farmu věku A. Tady dokonce zbor, jo, už to bych si nedovolil. Bezal, postavil si farmu. A stačilo jenom kliknout na tlačítko, ale co se přesně stalo? Jedna z našich civilních akcí byla spotřebována. Jasně, jasně. Cokoliv, co tady uděláte, tak spotřebujete civilní akci. Naše dvě suroviny byly spotřebovány. A volný člověk se přesunul na kartu zemědělství. Představuje naši novou farmu. Pojďme se podívat, jak to vypadá v krajině. Výborně. Dneska je první jarní den, konečně. Vidíš? 3 žlutá světelka, přibylo tam jedno, znamenají 3 farmy. Odteď v každém tahu vyprodukujeme 3 jídla, není to skvělé? Aristoteles, máš problém? Tady je Mojža! Nazdar, Mojžané! Jak se... A Julas, Julasy, nazdar, Cezaráku jeden. Za skvělé to není, Aristoteles, no. Pardon. Jen říkám, že 3 doly byly lepší, já jsem to říkal taky, hele. Hele, co se staráš, je to snad tvůj národ? Počkat, víš co, on má asi pravdu. Příští tahu si budeme spíš potřebovat, no, budeme spíš potřebovat suroviny než jídlo. A všechny naše suroviny jsme utratili na stavbu farmy. Kdo za to může? Okamžitě ke mně, vedoucí jezere. Předseda, co se tady stalo? Naštěstí tu tlačítko vrátit akci, zkusme to. Kde je? Tady, aha. Dobré, co? Celé stavění farmy jako by se nestalo. Máme zpět civilní akci, suroviny i volného člověka. Vsadím se, že vracení akcí mnohokrát v budoucnu při hraní hry oceníš. Výborně. Nyní tedy postavme ten nový důl. Dobrá, takže... Když už víme, co to stojí, nemusíme ani otvírat detail karty. Ukážeme ti rychlejší cestu. Stačí, když přetáhneš volného člověka bičem přes záda. To by se vám líbilo, vy holoto je... Ne, počkat. Jo, nadoli ho mám přetáhnout. Dobře. Já ho přetáhnu. A už se nám tam nastěhoval. Spotřebovali jsme civilní akci, 2 suroviny, náš člověk se přesunul a ejhle, máme 3. důl. Tak a pro tohle kolo už nemáme žádné suroviny, už nic nepostavíme, ale pořád nám zbývají 2 civilní akce. Co teď? Utraťme je za braní karet z nabídky, to bych strašně rád, na to se těším nejvíc, ale jak vidíš, karty osobností, ty zelené, jsou stmavené. Každý hráč si může vzít jednu osobnost každého věku a ty už máš mě. Já vím, Vlado, já mám tebe. Smutné, viď, Áro? Áro. Navíc si zešedlé všechny karty v pravé části nabídky. Jsou zešedlé tedy, pardon. Vzít je stojí 3 civilní akce a tolik akcí nemáme. Vezměte si žlutou akční kartu. Mám. Jo, tady ve hře. Růst měst vypadá jako dobrá volba. Tak, počkej, jo. Kartu si můžeš jednou šetřit, takže ji přetáhneš. Opět, budu někoho přetahovat. Směrem dolů, zkus to, prosím. Ano, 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 hezká ruka, děkuju. Mám ho. Mám růst měst, výborně. Mám tu kartu, mám ji. Bezva. Akční karty můžeš použít v příštích tazích a získat různé jednorázové výhody. Ono by se teda opravdu asi vyplatilo brát tyhle ty první karty, že ty nám stejně tak jako tak zmizí. Už se tady předpokládám neobjeví, protože že postupujeme skrze ty věky. To ví, jak je to náhodné. To uvidím potom, až to budu hrát později a já potom ještě udělám jeden pohled určitě. Bezva, akční karty můžeš použít v příštích tazích a získat různé jednorázové výhody. Takže ne v tomto tahu, ale až v příštím tahu ji můžu použít. Dobrá. Za poslední akci v tomto tahu bych doporučoval rozestavit pyramidy. Důvod? Jak předvídatelný tah, říká Ára. Díky za tvůj komentář, Aristotele. Vezmi si pyramidy. Karty už umíš brát 2 způsoby. Ještě je 3. způsob. A tím je dvojklik na kartu. Je na tobě, jakou metodu zvolíš. A dám dvojklíček. Wow. Divy si nebereš do ruky, ne, ani do huby ne. Jednou jdou rovnou do hry.
Rozestavěné pyramidy se objevily přímo nad tímto textem. Klikni na ně. Divy jsou velkolepá stavitelská díla. Postavit je obvykle trvá několik kol. To stojí tolik? A to nám přinese jenom. To nevypadá dobře. Uvidíme, co to bude dělat. Nyní nemáš ani suroviny, ani civilní akce, aby své stavbě pokročil. Dobrá. Ale pokud chceš mi zaplatit 5 diamantů, abys dokončil stavbu hned, kdykoliv si můžeš dokoupit víc sexy na, no tak to si děláte srandu. Ubisofte, kde seš? Já tě nepoznávám. Kde jsi schovaný? To si děláte. Sorry, kecám, tohle není ten typ hry, no tak proto. Opravdu budeš muset našetřit všechny potřebné suroviny, aby jsi div dostavěl. V případě pyramid 3, 2 a 1. Já teď tomu tak přesně nerozumím, ale k tomu se určitě dopracujeme. Všechny potřebné, aby zastavil div. Dobrá, uvidíme. Zavřeme detail karty. Jasně, kliknu. Tak jsme už úspěšně spotřebovali všechny 4 akce. Pamatuj si ještě za co přesně? Pokud to nevadí, je tady takový šikovný záznam všech akcí, podívejme se na něj. A tady vlevo. Jo, tam to máme všechno rozepsané. Trachta, znám, to je alter ego moje. Kdykoliv si nejsi jistý, co se zrovna děje, zkus se podívat na záznam. Zavřeš je kliknutím kamkoliv. Dobrá. Nyní už bychom ale opravdu měli ukončit tah. Tak máme tady zase produkci. Během produkce získáme 2 jídla a 3 suroviny. Protože teď už máme 3 doly, jasně. Rozumím. Je na čase se rozloučit s Aristotelem. Jo, tele jde pryč. Hele, počkat! A Mojžo, zůstal tady. Při doplňování nabídky už se karty věku a znovu nepoužijí. Toto je balíček věku prvního. Nové karty jsou rozdány z něj. Tak rozdej, no. Vidíš, karty věku 1 jsme v prvním skutečném věku, ve středověku. Takže máme tady 32 karet plus tyhle 4. Středověk trvá, dokud nedojde balíček karet prvního věku. Dobré, zajímavé. Tak pojďme se podívat tu akční kartu, kterou jsme si vzali v minulém kole. Říká ti, že můžeme postavit chrám nebo laboratoř se slevou. To je super, co? Postav lepší městskou budovu a zaplať o 1 méně. Ale z nějakého důvodu jsou obě tlačítka neaktivní. Klikni na některé z nich. Nemám človíka. A jasně, nemáme volné človíky. Prozatím můžeš náhled karty zavřít. Potřebujeme nového človíka. Vidíš tu šipku? Jo, se dvěma jídly vidím. Klikni na ně, prosím. Ale já nechci přijít o 2 jídla. Brnkačka, utratili jsme 2 jídla a 1 civilní akci a teď máme nového volného človíka. Tak super mi to nepřijde, ale dobrá, no. Ve skutečnosti je to s tím, jak vznikají noví lidé, složitější, ale tyhle dospělácké reči, já už zase jsem ve fázi, kdy už to zase nevím, neříkej mi to. Teď musíme zařídit, aby ten nový človík měl něco na práci. Jsem vám k službám, můj pane, ano, děkuji. Skvělé, pojďme se podívat na naše budovy. Máme jednu laboratoř a spodek karty říká, že produkuje jeden bod vědy. Dobrá. Panel se statistikami to potvrzuje. Každé kolo získáme plus 1 bod vědy a proto jsme za první 2 kola nashromáždili 2 bodníky vědy. Karta s náboženstvím říká, že každý chrám produkuje 1 bod kultury. Na kartě nejsou žádní človíci, takže žádné chrámy nemáme, proto zatím nevytváříme žádné body kultury. Kultura značí, jak který národ ovlivňuje světovou historii. Hráč s nejvíce body kultury na konci hry vyhraje. Ale o kulturu se budeme starat později, teď si zvýšíme produkci vědy. Postavme další laboratoř. Tohle to není krátký tutoriál, přátelé. A málem bychom zapomněli na kartu růstu měst.
Naštěstí nám to hra připomněla, použijme ji, takže výborně tady, takže zaplatíme dvě suroviny místo tří. Začínám s výzkumem, můj pane. Začni chlapče. Vůbec se nestyď. Skvělé, máme novou laboratoř. Pojďme se podívat, jak vypadá v krajině. Jo. Naše produkci vědy je teď plus dva. Taky si všimni, že už máme kartu růstu měst, jasně zmizela. Akční karty jsou na jedno použití. Ale stálo to za to. Ušetřili jsme do dalších kol jednu surovinu. Tak a teď si za zbývající dvě civilní akce vezmi nějaké nové karty. Vidí, že jsou stavené nejen osobnosti, ale i divy. Když máš rozestavěný div, nesmí začít stavět další. Dobrá. Zkusme první dvě akční karty zleva. To znamená zásoby a kulturní dědictví. Mám si přečíst, co dělají. Klidně rád. Zásoby nám říkají, získej jednu surovinu a jedno jídlo. Vezmu si do ruky. A kulturní dědictví říká, získej jednu vědu a čtyři kultury. To je poměrně dost, výborně, vezmu si ji. Tak a teď můžeme ukončit tak. Během produkce dostaneme dvě jídla, tři suroviny a získáme dvě vědy. Dobrá. A taky ti ukážu, odkud se berou žetonky surovin z modrého pruhu. Vidím. Víš, původně je tohle desková hra, takže nemůžeš mít nekonečné množství žetonků. To je skoro škoda. A abychom to měli všechno, žluté žetonky se berou, pozor, překvapení, ze žlutého pruhu. Zvláštní ty pruhy jsou rozdělené na několik sekcí. Co takhle dát si jeden super rychlý a super jednoduchý tah? Nejdříve pokročíme se stavbou pyramid. To určitě rád. Zkus přijít na to já, tak asi na ní kliknu. A můžu postavit jednu část tohoto divu, ta stojí tři. Já už vidím, co mi ta pyramida přinese, ona mi asi přinese jeden, tenhle ten civilní bod. Nebo ten, tu akci civilní. Výborně, stálo na, nebo ne, to, nebo to stojí, to budování stojí jednu akci, to je ono, no uvidíme. Stálo nás to, jednu civilní akci a tři suroviny. Jeden žeton z našeho modrého pruhu se přesunul pod pyramidy, kde symbolizuje, že jsme dokončili jeden stupeň stavby. Tak co kdybychom si nabrali do ruky dalších pár akčních karet a ukončili tah? Tak můžeme. Zvyšou populaci, po zaplacení ceny získají jedno jídlo. Jejda! Teď už jsou stavené všechny karty, zapomněl jsem na limit karet v ruce. Vlado! Tohle mi říkáš pozdě. Nemůžeš mít v ruce čtyři karty, protože máš celkem čtyři civilní akce. Aha. Tam je souvislost. A hele, vidím další problém, korupci. Jo, tak to je klasika, to mě ani ne... To je už i ve hrách. Dobře, mě to nepřekvapuje. To je v podstatě všude v celé společnosti. Když máš moc nespotřebovaného jídla, což mám tady čtyři, to je hodně? Surovin a nedokončených projektů, lidé dostanou chuť si z nich uloupnout pro sebe. Tahle ikonka říká... Že když teď ukončíš tah, přijdeme kvůli korupci o dvě suroviny. Aha. Abychom se korupci vyhnuli, potřebujeme tu ikonku zakrýt tím, že do modrého pruhu žetonky vrátíme. Když spotřebuješ víc síla a suroviny, mělo by to stačit. Ale jak to teď udělám? Ach jo, tolik našemu super jednoduchému a super rychlému tahu. Moc se to nepovedlo, viď, Vlado? Ale ty určitě znáš, a mně je to jasné, že ty znáš na tuhle bolístku nějaké řešení. Pardon, já se musím napít. Mila hodně vyslo v krku. Pojďme to všechno vrátit zpátky. Vždyť my tady máme toto Undo. Undo, zpět. Ještě. I toto. Dobře, tak znovu. Máme moc jídla. Musíme nějaké spotřebovat. Znovu si zvýšíme populaci. Takže mám tady kliknout.
Paráda. Máme nového parchanta. Pracanta, ježíš, probůh. A to je jaký parchant, vidíte se na něj. Nejspíš si říkáš, proč je celý vstek oranžový. Tady máme jakého smajlíka. Zdá se, že ti budu muset pořádně vysvětlit, jak, to s populací, jak je to s populací a žlutým pruhem. Žetonky ve žlutém pruhu si můžeš představovat jako svoje volné území. Aha. Kdykoliv si vezmeš žetonek, máš víc lidí a míň volného území. Je, takže takhle zničím to území. Nebo jsem ho zničil, ale mám víc lidíček tady. Těch pár lidí na začátku si zvládl nalovit a nazbírat, co potřebovali, a neměli čas si stěžovat. Ale když si vyprázdnil jednu žlutou, a to jsou ty sekce, žlutou, sekci žlutého pruhu, obyvatelstvo zhouslo a přestalo mu to stačit. To jsou hustáci, neskuteční hustáci. Tato ikona říká, tato, že odteď budou chtít tvoji lidé po každé sklizni sníst jedno jídlo. A my máme plus jedna? Jenom. Nebo už se mi to odečetlo? Chceme víc chleba, říká Parchan. Taky se zvedla cena za zvýšení populace ze dvou jídel na tři jídla. Ojojojojo. A tahle ikonka říká, to je ten smajlík, který se vůbec neusmívá, že abys udržel lidi spokojené, měly by ti budovy a osobnosti dávat alespoň jeden smajlík. Ale jak to udělat? Víc chleba a her. Víc chleba a her od CGE. S nespokojnými lidmi je potíž, ale není to nic hrozného. Však víš, lidi si stěžují každou... Jej, mě to povídá, já si stěžuju od rána do večera. Ukážu ti, co je opravdový problém. Zkus postavit farmu. Hej, nemyslíš, že se mnou budeš vorat? Já nechci být havířem. Filozofové dřou za almužnu. Tohle je tyranie! Tak, a teď máme problém. Oni jsou doslova naštvaní. Chybí nám jeden smajlík a nutíme všechny naše lidi pracovat. To je teda odporné. Co to je za totalitní režim? Tahle naštvaný červený smajlík říká, že když teď ukončíš tah, vypukne povstání. Tak to já ho nechci ukončit. Rychle tu farmu zruš, no, ale jde se sebou mít jídlo. Uf, už je zase oranžový. Když necháš nespokojené lidi odpočívat a trochu se bouřit, ostatní pro tebe budou pracovat. To je sice hezké, ale jak budeme expandovat? Mohli bychom prostě nechat nespokojené človíky flákat se. A nebo můžeme vyzkoušet jiný přístup, starat se o to, aby lidé byli šťastní. To bychom asi rádi. Pošleme jim nějaké koše se salámky a s konzervami. Postavíme chrám. Paráda. Zdá se, že jsou všichni šťastní. Proč? Pojďme se podívat na budovy. To jsem na to zvědavý. A já už to vidím. Karta náboženství říká, že každý chrám dává jednu kulturu a taky jednoho smajlíka. Víra přináší našim srdcím nesmírnou radost. Smajlíky, které máš, jsou zobrazené pod žlutým pruhem. Jeden bychom si mohli, jen abychom si to schrnuli. Ježišmarja, už to se nemůžem číst. Takže smajlíky, které máš, jsou zobrazeny pod žlutým pruhem. Jasně, to jsou tady. Tohle je smajlík vytvářený tvým národem. Tenhle ten smajlík z rovnátky říká, že ti chybí smajlík a proto je jeden z tvých volných človíků nespokojený. A tohle říká, že ti chybí víc smajlíků, než máš volných človíků, bude povstání. Zbyly nám ještě dvě civilní akce, mohli bychom si dvě karty, ale víš co, zkusme si to trochu naplánovat. Příští kolo chceme dokončit pyramidy, na to potřebujeme 6 surovin. Tady vidíš, že v příštím tahu budeme mít jenom 4 suroviny. Naštěstí existuje karta, která nám může pomoci. Stojí sice 2 akce, ale vyplatí se. Co to je? Postav jednu část divu a zaplať o 2 suroviny méně. Aha, tak já si ji vezmu do ruky. Pamatuj si, že akční kartu nemůžeš hrát ve stejném tahu, kdy jsi ji vzal.
Takže abychom mohli v příštím kole dokončit pyramidy, museli jsme si geniálního stavitele vzít už teď. Dobrá. Uf, tohle byl ale zapeklý tah, ale naučil jsem se toho hodně nového. Takže tady můžete velice taktizovat, to je velice dobré. Ukončeme tah, dobrá. Tak, produkce proběhla. Podívejme se na chrám, vyprodukoval náš první bod kultury. Získali jsme jenom jedno jídlo, protože to druhé skonzumovali naši lidé, jasně. Tak, jsme zadám karty, které byly označené křížkem, jsou to teda tři, asi po každé. Jen aby seděl tutoriál, nechcem končit, ale vsadím se, že to nepotřebuješ. Toto kolo bude jednoduché. A konečně dostaneme ty pyramidy, dobrá. Teď už víš, jak se divy staví přes menu karet. Ukážu ti jiný způsob. Přetáhnu tam. Takže jeden bod suroviny a s využitím stavby karty geniální stavitel, jo? Beru, dobrá. Skvěle. Díky té akční kartě nás bylo ještě dost surovin, abychom tu pyramidu dostavili. Jo, takže to můžeme dokončit, jo? Můžeme. Páni, ty pyramidy jsou tak velkolepé, opravdový symbol naší moci. A tvůj dokončený div poskytuje znázorněné výhody. Je to tak, ono mi to poskytne další, a už je to tady dokonce vyznačené, další civilní bodík. Odteď budeme mít v každém tahu jeden civilní bod akce navíc, to je skvělé. Vidíš, tři akce jsme ztratili a dvě nám ještě zůstaly. A taky bychom klidně mohli začít stavit další div, abychom, kdybychom chtěli. Tady se, v téhle hře se bude moci krásně taktizovat, až se toho trošičku děsím. Chléb a hry, podívejte se, dva smajlíci. A tady vidím válečnictví. Jdeme dál. Já si myslím, že tohle to bude vyčerpávající pohled. Obsahově i co se týče jaksi mé schopnosti to vůbec přednést všechno. I když zas tak jednoduché to sestavením spousty divů není. Když si vybereš nový div, musíš zaplatit jednu akci a navíc za každý div, který už máš. Pojďme raději zkusit něco jiného. Nabereme si další karty. Mimochodem, teď máme pět civilních akcí a mohli by se mít i pět karet v ruce můžeme mít, jasně. Ve věku 1 se objeví nové typy karet, jsou to různé druhy technologií. Tady máme železo, rytíři. Kartu technologie poznáš podle modrého čísla v levém horním rohu. Tolik vědy stojí karta a my tady máme docela dost. Vezměte si železo a akční kartu. Ty z věku 1 jsou obvykle silnější než ty z věku A. Takže vezmu si železo. A rezervy si mám vzít, dobrá. Bezva, v příštím kole ti ukážu, jak vyzkoumat technologii. Teď už ale nezbývá, než ukončit tah. Já jsem se ani nepodělal ty rezervy. To už nemůžu. Máme tady produkci, nic moc, co se týče jídla. To bylo rychlé kolo, že? Ale! Véna je tady! Véna přišel. Akční fáze. V tomhle tahu si pořádně zlepšíme produkci surovin, to by bylo fajn. Máme 8 bodů vědy, což na vyvinutí technologie železa bohatě stačí. Zkus železo vynalézt. Jop. Skvěle, skoro každou akci ve hře můžeš provést jen tím, že dvojklikneš na kartu, šoupneš s ní nebo přesuneš žetonek. Dobrá. Zaplatili jsme akci. 5 bodů vědy a naše civilizace umí tavit železo. Vidíš to nové stavební místo, na něm můžeš začít těžit železnou rudu. Pojďme si zase rozkliknout karty. Takto? Jo, už tady vidíme to železo. Karta železa je nad bronzem, obě jsou to těžební technologie. To poznáš podle symbolu v pravém horním rohu. Železo ale zatím nemá žádný efekt, nejsou na něm žádné žetonky. Žádné doly věku 1 zatím nemáme. Pokud bychom měli volného člověka a 5 bodů surovin, mohli bychom postavit dům na železo, ale nemáme ani jedno z toho.
ale můžeme si dovolit vylepšit jeden z dolů věku A. Teď mě napadlo, jestli ten druhý věk není věk I. No možný to je. Když vylepšuješ jednu stavbu na jinou, musíš zaplatit rozdíl mezi cenami. Takže tady je 5 a tady je 2, takže rozdíl bude 3, předpokládám. Jasně. A přesně tolik máme. Máme. Pojďme na to. Přetáhni človíka z dolní karty na tu horní. Bezva. Utratili jsme jednu akci a 3 body surovin. Wow, wow, wow. To se ještě zapotíme, než se do té hry dostaneme. A máme náš první vylepšený důl. Škoda, že nám došly suroviny. Takže jich nemůžeme vylepšit víc. To se nedá dělat. Můžeme. Leonarde, nehovor. Kde máš ženu s Ranostajem? A nějaký další chytrák. Jsem Da Vinci. Leonardo Da Vinci. Takže ty chceš říct, že... A jasně, akční karty. Když máme vlastně akční karty. Máme tady rezervy, zásoby, kulturní dědictví. Pojďme zahrát akční karty, ze kterých získáme požadované suroviny. Tak rezerva, ukaž se. Získej buď 2 suroviny, nebo 2 jídla. Tak my chceme asi suroviny. Dobrá. Zásoby, paráda. Zahrát 2 karty stálo 2 akce. Ale máme teď dost surovin. Dobrý tah. Skutku. Zbyla nám poslední civilní akce. A tu můžeme utratit za vylepšení dalšího dolu. Zkus to udělat rovnou. Tady přitáhnutím človíka. Nádhera. A teď ukonči tah. Už se těším, že ti ukážu, jak naše nové doly fungují. Dobrá. Vidíš? Každý důl vyprodukoval jeden modrý žetonek jako obvykle, ale panel Sestra národa říká, že teď máme 5 surovin. Protože to železo dává víc surovin na jeden žetonek, ne? Jo, jo, jo. 2 suroviny na jednom žetonku. To proto, že na železném dole má modrý žetonek hodnotu 2 surovin. Jasně. K tomu, jak se s těmi lepšími surovinami platí, existuje pár pravidel, ale digitální verze všechno řeší za tebe. To jsem rád. Jen si pamatuj, že lepší doly a farmy umožňují vyšší produkci s pomocí méně človíku a modrý žetonku. Jasně, jasně, to zní logicky. Tak, zmizely nám karty, byly se nám tady nové Bazilika svatého Petra, drama, vlastenectví, wow, wow, wow. To poslední kolo šlo jak po másle. Teď je zasvětím do tajů produkce kultury a pak už nás čekají jenom světlé zítřky. Mm-hmm. Připrav se na smrt! Cože, kdo jsi? Sousední národ, copak si nás nepamatuješ? Před hrou si za náma přišel a řekl. Držte se prosím stranou, abych tady toho novýho mohl něco naučit. A nekomplikovalo to vojenství a politiku. A čemu jsi z toho nerozuměl? Jsi na nováčka moc měkej. Potřebuje tvrdou školu. Ach jo, zdá se, že máme jinou možnost, než přijít na naše sousedy se zbraní v ruce. A já i přibylo nám tady vojsko. Tak to je radost. K službám, pane. Tohle jsou naši bojovníci. To jsou boží bojovníci. Před začátkem jsem je poslal pryč, aby nás nerozstylovali. To seš hodný. Mě to trošičku rozstyluje už teď. Vojenské jednotky fungují pro mě jako budovy. Klikni na ně. Vidíš? Jeden človík na kartě znamená, že máme jednu jednotku bojovníků. Proč bojovníků? Proč ne bojovíků? Když je tam jeden človík, tak by to měl být jeden bojovík. A ne bojovník. A spodek karty říká, že každá jednotka dává našemu národu jednu sílu. Pojďme se vrátit do hlavního menu. Jeden žlutý prapor znamená jednoho človíka. Jednu jednotku bojovníků. Takže prapory fungují stejně jako světla na budovách. Dobrá. Tahle jedna jednotka je všechno, co k obraně máme. Výborně. Tak to je super. Takže naše celková síla je 1. Síla je moc důležitá. Tady to u tebe vidím. Proto je neustále zobrazovaná. Vidím tady 5. Barbaroso, ty máš 5. Je neustále zobrazována vedle osobnosti národa. Jejda! Vypadá to, že naši sousedi jsou mnohem silnější. Já to vidím, Vlado. Na to vem jet! Pojďme se na ten nepřátelský národ podívat. Klikni na jeho osobnost. Jsem docela... Nešahy na mě!
za tohle zaplatíš, jo, dobře. No. Já si myslím, že ano. Fajn, tak co pak tady máme? Poměrně pokročilé zemědělství a vojenství, jinak nic moc. Víc než dost na to, abyste dostali výprask. Klikni na jejich budovy a podívej se na kahle, já to můžu takhle na jejich budovy kliknout, jo. Zavlažováním umožňuje stavět lepší farmy. Každý modrý žeton na téhle kartě má hodnotu 2. 2 jídla. Jasně, no, oni mají lepší zemědělství. Máme ale lepší těžbu. Ještě nemají železo a mají jednu laboratoř jenom. Ale znají knihtisk, takže můžou stavit nový typ budov, knihovny. Aha. A každá knihovna produkuje jak jednu kulturu, tak jednu vědu. Tak ti klikni na levou šipku, tučky na levou. Aha. Tady vidíme jednotky. Zdá se, že už znají technologie pro těžkooděnce. Ty jsou silnější než bojovníci. No, to mám radost. Stejný typ jednotky znamená, že se podobně jako u staleb dá slabší vylepšit na silnější. Předpokládám, že si brzy vylepší i ty zbývající bojovníky. To si piš! A taky jsem si všiml, že mají jiné státní zřízení než my. Vidíš ten parádní palác? Klikni na něj, prosím. Teokracie, mají teokracii. Ta jim zajišťuje trochu síly, kultury a poslušnosti. Aktuální zřízení hráče žlutý. Karta určuje, kolik civilních a vojenských akcí má žlutý. Takže oni jsou i vojenské akce. Ježíš, tahle ta hra není lehká. A udává maximální počet městských budov. Jo, jeho maximální počet. Toto zřízení má ovliv na další aspekty jeho národa. Jo, ve jménu Boha, nebo Bohu, nebo tak něco. A tady stojí, že jim teokracie do každého tahu dává 4 civilní akce a 3 vojenské akce. Je! Já jsem ti o našem státáním zřízení ani o vojenských akcích ještě nezmínil. Pojďme zpátky k našemu národu. To se dělá jednoduše tak, že na ně klikneš. Že na mě klikneš. Koukněte se na naše zřízení. Jo, tady vlastně. Despocie. Jak vidíš, máme despocii. S tou začínají všechny národy. Později můžou nastolit pokročilejší způsoby vládnutí. Despocie nám dává 4 civilní a 2 vojenské akce. Jako v základu asi předpokládám. My tady máme 5 civilních akcí, protože jsme postavili pyramidy, ale samotné zřízení nám dává jenom 4. Rozumím? Vojenské akce se používají ke stavbě a vylepšování vojenských jednotek. My jsme je zatím nepoužívali, myslel jsem, že to nebude potřeba. Mýlil jsem se, promiň. Teď to musíme dohnat. Postavíme ještě jednu jednotku bojovníků. Víš co, nechám ti, abys přišla na to, jak to udělat. Pozor, úplně jednoduché to nebude. Počkej, ještě jednu jednotku bojovníků. Tak to takhle přetáhnu, ne? Šikula, pokračuj. Začíná ti to fakt jít, to rozhodně, ale vůbec nejsem jistý, jestli to dělám dobře. Spotřebovali jsme jednu akci, 3 jídla, abychom zvýšili populaci. A taky jednu vojenskou akci a 2 suroviny, za které jsme postali bojovníky. No, máme teď vyšší sílu, ale ne o moc, no, máme jenom o bod. Není nutné být nejsilnější národem ve hře, ale je důležité držet krok. Zvlášť, když někdo začne závodit ve zbrojení. Ha! Už jenom podle názvu vypadá válečnictví jako technologie, která by nám mohla pomoci. A máme na ní dost vědy. Takže si ji mám vzíti. Bezva, stalo to 2 akční body, 5 vědy. A socha reprezentující válečnictví se objevila hned vedle našeho státního zřízení. Klikni na ní a prohlédni si kartu. Modré technologie jsou speciální, nejsou na ně potřeba človíci, začnou fungovat hned jak je zahraješ, tak to je fajn. Z válečnictví jsme dostali +1 k síle a 1 vojenskou akci. Všechny své karty si můžeš prohlížet tak, že budeš klikat na levou nebo pravou šipku, zkusy to prosím.
Kolikže nám zbylo? Můžeme se ještě vylepšit. Zdám 3 suroviny, tak doufám, že myslí toto. Jak to mám udělat? Co s tím chceš? Jo, lepší asi poslední důl, jasně, jasně, takhle. Já to nepřetáhnu. Tak, výborně. Paráda, máme ještě poslední akci. Podíváme se na karty v nabídce. Přírodní bohatství. Monarchii si můžu vzít. Tak dobře. To byla naše poslední civilní akce. Zbyly nám ještě nějaké nespotřebované vojenské akce. Ale to je ve skutečnosti dobře. Proč? Ukončíme tak. To je vlastně, jo, rozumím, jasně. Ty Sword of Mine, rozumím, rozumím. Po fázi produkce za každou nespotřebovanou vojenskou akci dostaneme jednu vojenskou kartu. Teď jsem nedával pozor. Jo, tady, teď. Aha. Vidíš, za ty nespotřebované vojenské akci jsme dostali dvě vojenské karty. Proskoumáme je později, teď se podíváme, co ve svém tahu předvede soupeř. Stejně jako my můžou spotřebovat všechny své civilní akce a asi i nějaké vojenské. Tak se ukáž, Barbarosso. Zvýšili si populaci. Postavili nový důl. Vylepšili se bojovníky na těžkojence, to jsme čekali, ano. A vzali si kartu. Pak ukončili tah a vyprodukovali jídlo a suroviny a dostanou dvě válečnické karty nebo vojenské akce. A my nevidíme jaké. Všimni si, že jejich civilní kartu vidíme, protože si vzali veřejně, ale nevíme, jaké si lízle vojenské karty. To ti klidně řeknu, dvě agrese, těž se. Barbarosso, nerouhej se. To by bylo zlé, doufám, že si vymýšlí. Je čas odehrát další tah. Vojenské karty nám umožňují zahrát první politickou akci. Aha, politická fáze, probůh. Na začátku každého tahu můžeš v politické fázi zahrát nejvýše jednu politickou akci. Obvykle to znamená, že zahraješ vojenskou kartu. Obě naše vojenské karty jsou stejného typu, jsou to události. Klikni na některou z nich, prosím. To jsou ale nebezpečné karty. Popisek pod touto bublinou docela pěkně shrnuje, jak události fungují. Karta události ve tvé ruce, pokud ji nyní připravíš, vyhodnotí se některá z dříve připravených událostí. Tato událost se podobným způsobem může obejít později ve hře. Teď si pečlivě přečti, co obě ty události dělají a potom zahraj tu, která je podle tebe pro náš národ nejlepší. Já teď nevím, netuším, já zkusím toto. Skvělá volba, výborně. Když zahrajeme událost, vždycky ti zpustíme některou z těch, které již byly zahrány dříve. Podívej. A nádhera, dostaneme 2 body vědy. Několik prvních událostí připravuje hra sama a bývají pro všechny příjemné. Každý národ získá 2 body vědy, výborně. Ale později se začnou objevovat události připravené samotnými hráči a ty pak příjemné být nemusí. Takže vy můžete taktizovat i v tomhletom směru. Ta hra nabírá obrátky, nebezpečné, a to si myslím, že nejsme ještě úplně na konci. Tak, to byla naše první politická fáze a teď přijde akční fáze, kterou už známe. Přátelé, kolik ještě fází přibude? Myslím, že produkujeme málo vědy. To já se v tom úplně teď nevyznám. Asi ano, když to říká Vinci. Jak říká pan Leonardo, měli bychom postavit ještě jednu laboratoř. To asi nepůjde. Třetí laboratoř ze spodcí nejde postavit. Hele, já vím. Měl se plán nechat hráče, ať si zvýší populaci. Pak ať postaví laboratoř.
pak uvidí, že to tlačítko nefunkční a Jana to jej dá, jo, zapomněl jsem, na maximální počet městských budov, pojďme to celé vzít zpátky a tak dále a tak dále. A co jenom ukázat kartu zřízení? A říct to, že to číslo vpravo určuje, kolik městských budov jednoho typu můžeme nejvýše postavit. Takže my můžeme nejvíce dvě. A tady náš trachta. Promiň, co jsme tady řešili s panem Venčím. A pojďme na to. Zdá se, že potřebujeme lepší zřízení. Klikni prosím na kartu monarchie, kterou jsme si vzali v minulém kole. Technologie zřízení jsou zvláštní tím, že se dají zahrát dvěma způsoby. Můžeš je vyvinout stejně jako každou jinou technologii. Cena za ně pak bude vysoká, tolik kde nemáme. A nebo ji můžeš zahrát za nižší cenu jako revoluci. Spotřebuješ tím ale všechny civilní akce, které na začátku tahu máš. Zkusme to. Ježišmarja, se bojím. Ha, správně. Ne, ha, správně. Ano, ha, správně, právě jsme následně nastolili monarchii. Budeme bydlet na hradě. No ale hlavně máme 6 bodů, 6 civiláčků, akcíčků. A můžeme stavět víc budov, já jsem si nevšiml kolik. Ha, ale v tomhle tahu už to bohužel nepůjde. Revoluce spotřebovala všechny naše civilní akce. A nemáme, jak bychom spotřebovali vojenské akce, protože nemáme žádné volné človíky. To zároveň znamená, že budeme čelit korupci. Revoluce bývají kruté. Zbožňuji, když se cizí národ zmítá v chaosu, říká Barbarossa. A k tomu ještě ti naši sousedi, mám obavu, že teď nemůžeme ztrátu celého tahu dovolit. Ten parádní had mi bude chybět, ale tu revoluci bychom měli vzít zpět, prosím, udělej to. Ach jo, Vlado. Vidíš, Leonardo, teď už trachta ví, jak se hraje revoluce a jaké problémy to přináší. Fajn, ale pořád ještě neví, jak si zvýšit produkci vědy. Dobrá poznámka, vylepšíme si laboratoře. Mohl bys zkusit sám si tak lepšit obě naše laboratoře? Aha. Ne. Počkejte, jak to... Tohle je laboratoř. Tohle vypadá, že by to mohla být správná karta. Dobře. Bezva. No, chviličku by to trvalo. já už to vidím. Už to vidím, jasně, stejně jako jsme si povýšili bronz a železo, tak si můžeme povýšit i toto. Skvělé, vidíš, Leonardo, trachta teď umí hrát i bez mých nápověd. No, jo, jasně. Dělá na mě dojem, no tak to rozhodně, dobrá. Zbyla nám jedna akce, co si tak vzít nějakou kartu? Jedna akce nám zbyla. No, měl bych jeden návrh, tak řekni. Akční nebo drama? A co třeba mě? A to je možná dobrý nápad, osobnosti v téhle hře vydrží dlouho, ale ne na pořád. Balíček je skoro dohraný a věk jedna brzy skončí. V tu chvíli osobnosti věku A zahynou. Leonardo pochopitelně chce, abych si ho vzal. Leonardo je osobnost věku 1, osobnost věku 1 si se ještě nevzal, takže si ho můžeš vzít. Pojďme na to. Jak to mám dělat? Takhle. Vítej v týmu, Leonardo, díky. Fajn, pojďme ukončit tah. Tentokrát jsme neposílili, doufám, že nepřátelé nemají žádnou kartu agrese. No, tak to musím doufat. A 4 body vědy za tah, pro vás bude radost pracovat. Dostali jsme tři další karty. Vojenské. To se koukneme později. Soupeř teď bude hrát politickou akci, tak dělej. Může to být drsné, jasně, promiňte, ale musel se nakouknout, dost mě zajímá, co se stane. Tak se koukej. Prozatím jsem se rozhodl upřít vaše životy, jasně, kecals. Nejspíš chce říct, že žádné karty agresí zatím nemá. Ale připravil událost, nejspíš to bude něco ošklivého.
Jeho událost se objeví až za pár kol, koukneme se, jakou událost tím spustil nyní. To je zajímavé tohle. Takže každé to kolo bylo určitým překvapením. A víc jídla, to se bude hodit. Podívejme se, jak s tím naloží nepřátelský národ. Zvýšili populaci. Nový chrám. Jasně, víc smajlíků. A začali stavět div Karlovu univerzitu. Proč to ne my? A to je všechno. Žádné závody ve zbrojení. Nejspíš ne, došli jim človíci a chce i suroviny. Jste si jistí? Simsalabim a už máme sílu 9. Ajaj. Co to, jak to udělali? Netuším, koukneme se do záznamu, jasně. Používá schopnost osobnosti Barbarossa, aha. Jo, zvláštní schopnost jeho osobnosti. A zahráli kartu taktiky. Bojové oddíly. Teda přátelé, v téhle hře se orientovat, to bude chtít trošičku cviku. Tak to už jsem fakt v průšvihu. Pojďme zavřít záznam a podíváme se, jak dokončí tah. Dobrá. Jo, dostal jenom jednu vojenskou akci. Doufáme, že toto není agrese. Já mám... Hele, vy máte fakt štěstí, vy dva, jo? Tak teď dřív říká, že to není ona, tak to bude ona. Takže teď máme na ruce 3 nové vojenské karty. Jedna z nich je Území. Dá se zahrát stejně jako karta Události. Když ji zahraješ, odhalí se některá z dřívějších událostí. Vlado a ví už trachta, jak přesně události ve hře fungují. Vysvětlil jsem mu to jenom zběžně, radši se na to pořádně podívám. Probůh, co mám dělat tady? Aha. Na začátku, ta se rozjíždí. Na začátku hry je připraveno několik událostí věku A. Kolik to záleží na počtu hráčů, dobře. Dvě z nich už byly odkryty a vyhodnoceny. Přichystaná je ještě jedna. Je to poslední zbývající karta toho, čemu říkáme balíček aktuálních událostí. A tady vidíme dvě karty, které tvoří balíček budoucích událostí. Kolečka pod kartami říkají, kdo je zahrál. Tak ta nová ložiska jsme zahráli my, že? A tohle to zahrál Barbarossa. Tohle je událost, kterou si zahrál v minulém kole a toto zahrál soupeř. Karta je lícem dolů, protože nevíme, co na ní je. Když teď zahrajeme událost, odkryje se poslední aktuální událost. Balíček budoucích událostí se zamíchá a hele, víš co, to je moc složité, radši to ukážu. Politická fáze. Zahrajeme do balíčku budoucích událostí to území, co máme na ruce, dobře? Jde další vojenské karty a dostáváme všichni. Ha, díky kluci. Možná už bychom neměli předpokládat, že nepřítel nemá žádné agrese. To prozatím nechme být, teď se dívej, co udělají ty malé balíčky v levém horním rohu. Viděl jsi, jak se ten levý balíček promíchal a přesunul doprava? Znova na něj klikni. Tak, balíček budoucích událostí je teď prázdný a čeká na události, které ty nebo tvůj soupeř zahraje. A pokaždé, když to uděláš, se objeví jedna z karet, které jste připravili předtím. Ty jsou teď aktuálními událostmi. Možná to vypadá, že jako první přijde tahle událost, ale nemusí tak nutně být. Jak to? Balíček byl zamíchaný, takže se může objevit jako první kterákoliv karta, bez ohledu na to, kde je v současné době. Jasně. Chceš-li být ve hře opravdu dobrý, je důležité dobře se vyznat v událostech. Časem se to opravdu nenaučím. Když se... Máme teď na ruce spoustu nových vojenských karet, ale těch si teď vůbec nemusíme všímat. Vojenské karty se obvykle hrají ve fázi politiky a tu už máme odehranou, dobrá. S výjimkou karet taktiky. Ano,
Ano, pravda. Ty jsi nevšiml ty červené karty, která je kartu taktiky? Já jsem si ji taky nevšiml a teď se bude blázen z toho. Co se tady děje? Ta se dá zahrát za jednu vojenskou akci. To je mimochodem přesně to, co v posledním kole udělali naši nepřátelé. Jasně. Víš co? Znovu se na ten soupeřící národ podíváme. Už zase my? Vidíš ten stál vlevo? Vidím. Klikni na něj nebo na vojáky. Já na něj kliknu. Já už se bojím někam kliknout. Ta karta uprostřed je jejich taktika. Klikni na ní. Bojové oddíly patří k nejjednodušším taktikám. Jsem rád. Dva symboly pěchoty uprostřed karty říkají. Každé dvě jednotky pěchoty utvoří armádu. To číslo dole říká. Každá taková armáda zvýší sílu národa o jednu. Jak bojovníci, tak těžkoděnci patří k pěchotě. Takže nepřítel má 4 jednotky pěchoty. Celková síla těchto jednotek je 6. S taktikou bojové oddíly tvoří tyto 4 pěchoty 2 armády a každá z nich získá bonus 1 k síle. Dohromady je to 8, dobře, tak tomu rozumím, dobrá. A další bod síle získávají z teokracie. To je slušná síla, takže proto 9 bodíků. Není divu, když jejich osobnost má speciální schopnost na rekrutování jednotek. Když tak mluvíme o osobnostech a jejich schopnostech. No jo, já vím, už přišel můj čas. Moje schopnost měla zajistit, aby se Trachta naučil tuto hru. A tato mise je téměř splněna. Takový patetický keci. Pojďme to probrat jinam. Klikni na mě a tím se vrátíš na obrazovku našeho národa. Balíčku pro věk 1 už nezbývají téměř žádné karty. Středověk brzy skončí. A v tu chvíli středověké osobnosti opustí hru. Je výhoda, pokud se ti podaří mít osobnosti dřív, než se to stane. To říká pan Leonardo. Takže bychom se asi měli rozloučit. Byl jsi skvělý student, hodně štěstí. Vlado, měj se. A co mám teď dělat? Dám na... Tak, díky, že jsi měl jako osobnost, budu tvému národu dobře sloužit. A co umíš? Všimni si prosím, že nám pořád zůstaly všechny civilní akce. Plynulé předávání moci je v této hře výhodné, tak to je fajn. Zahrát moji kartu tě sice stalo civilní akci, ale můj odcházející předchůdce nám tu civilní akci zase vrátil, to je bezva. Vlado je v pyramidách. Měj se pěkně! Pozdravuj Webloady! To jsi ty, Vlado, ano, rozhodl jsem se odejít na odpočinek do téhle úžasné pyramidy, co jsme tady postavili. Nenechte se rušit. Hele, není tohle sarkofág? To je pohodlíčko. Fajn, dáme se zpátky do práce. Koukej, naše produkce vědy se zvýšila na 5. Víš jak? Klikni na mě. Každá osobnost má nějaké užitečné schopnosti. Přečti si prosím, co napsal na mé kartě. Tvá nejlepší laboratoř nebo knihovna produkuje navíc tolik vědy, kolik je její stupeň. Kdykoliv vyvineš technologii, získáš jednu surovinu. Úrovní budovy myslíme věk karty, na které tato budova stojí. Naše nejlepší laboratoř je věku 1 a proto teď produkuje o 1 bod vědy víc. Není nad pořádnou výzkumnou aparaturu. Moje vynálezy jsou zároveň velice praktické, takže ke každému získáme i jednu surovinu. Pojďme si to zkusit. Vidíš tu technologii kartografie? Vezmi ji, zahraj a koukej se přitom na doli. Dobře. Na místo, kde se mívali doly věku A, se přesunul jeden modrý žetonek. Ten představuje ten jeden bod suroviny navíc, který nám zajistila moje schopnost. Nenad tě brzdím vzletu, ale vítra to, jakou technologii právě zahrál? Neví! Předpokládám, že... Víš to? Klikni na maják, jasně. Kartografie je další modrá technologie, což znamená, že její efekt začne platit, jakmile vstoupí do hry. Zvyšuje nám sílu o 1, výborně. A poskytuje nám bonus plus 2 ke kolonizačním výpravám. Kolonizační bonus se používá, když se v politické fázi po zahrání události odhalí karta území. Jednou takovou jsme v kole zahráli.
Takže se tato technologie bude časem hodit. Já se strašně bojím. Máme sílu 4, potřebujeme víc. Pojďme se podívat tu taktiku, co máme v ruce. Ani na ní nemusíme klikat a hned vidíme, že je potřeba mít jednu jednotku pěchoty. Já to nevidím. Jo, vidím. A jednu jezdectva. A ty spolu tvoří armádu, která by nám zvýšila sílu o další 2. Abychom mohli postavit jednotku jezdectva, potřebujeme vhodnou technologii. Rytíři? Jasně, rytíři jsou jezdectvo, ale vzít je by nás stálo 3 akce. Počkáme, až budou levnější. Jo, mě stalo, jasně, jak se to posouvá, tak tím je levnější. Teď spíš potřebujeme utratit nějaké suroviny a jídlo, jinak budeme čelit strašné korupci. 2 noví človíci a 1 bojovníci. Tím bychom měli utratit dost modrých žetonů, abychom zvýšili sílu. Takže takto a... Takto? Bude to stačit? A nebo ještě jednoho? Jo, bezva. Zbývá vám poslední bodík akce, to je civilní, protože brzy končí věk, měli bychom... Zadrž, neříkej mu to. Cože? A fajn, jak si přeješ, ty jsi tu expert na výuku hry. Takže co bych teď měl trachtou udělat? Za tu poslední akci si můžeme... můžeme si vzít další akční kartu. Ty mi to ukazuješ, proč mi to ukazuješ? Dobře. I když já bych radši, no, ale to je jedno. Pojďme ukončit tah. Johanku, jeď bys chtěl. Chtěl bych ti ještě něco ukázat. Jo, ukončit tah. Teď po tobě hra chce, aby zahodil si nějaké vojenské karty. Proč? Jo, můžeme si nechat jenom tolik, kolik máme celkem vojenských akcí, tedy 3. Necháme si tu taktiku a ty hnědozelené bonusové karty. Ty nám můžou pomoci v obraně proti nepřátelům. Označ ostatní 3 karty, já je nechci vyhazovat. Vlado měl brouka na prostěradle a takhle velkýho, dobře. Dobře, pokračujme. Jo, já jsem na to neklik. Potvrdit. Dobře, a teď přijde fáze produkce. Dobře, dobře. Hoši, já mám z toho hlavu úplně popletenou. A 2 nové vojenské karty za nespotřebované vojenské akce. Věk 2, novověk. Každý národ ztrácí ze žlutého pruhu 2 bodíky nebo 2 žetony. Trachta zahazuje kulturní dědictví a... Dobře, no, tak když to říkáte... Vidíš, když se před soupeřovým tahem doplňovala řada karet, došel balíček věku 1. Ano, začíná věk 2. Když skončí věk 1, 2 a 3, každý národ ztratí ze žlutého pruhu 2 žluté žetonky. Představuje to rostoucí nároky lidí, které přicházejí ruku v ruce s pokrokem. Ze hry se také odstraní hodně staré karty, osobnosti a nedokončené divy. Ty už si osobnost věku A vyměnil a div si dostavil, takže teď jenom zahodíme nezahranou oční kartu věku A, jasně. Vlada po mně chtěl, ať tě ji nenechám zahrát, myslím, že chtěl, aby si tu kartu vzal jenom proto, abych ji zahodil, jasně. Dobře, OK. Na začátku soupeřova tahu se stala ještě jedna věc. Jejich taktika se stala společnou. Od této chvíle ji mohou okopírovat všichni hráči, kteří chtějí. Aha. Víte co, věřím, že vždycky existuje možnost, jak spolu můžou národy v míru. Jedno. Útok! Tak máme tady agresi. Konečně ta karta, která byla slibována. Zničit jednu soupeřovou městskou budovu stupně A. Nebo 1. Získáš suroviny odpovídající polovině její ceny zaokrouleného nahoru. A co my máme dělat? Tak... Jejda, agrese, chtějí nám zbořit drahocenné laboratoře, to nesmíme dopustit. Abychom se úspěšně bránili, musíme odhazováním vojenských karet dočasně vyrovnat jejich sílu. Naštěstí jsme si lízli do bonusových karet, které nám v tom pomůžou. Že by náhoda? Smíme odhodit až 3 karty, protože tolik máme vojenských akcí.
Můžeme odhodit libovolnou vojenskou kartu a získat za ní dočasný bonus k cíle. A za každou odhozenou bonusovou kartu se nám síla dočasně zvedne o 2. Soupeř je o 4 silnější, takže můžeme buď odhodit 2 bonusové karty, nebo jednu bonusovou kartu a obě ty zbylé. Kdybychom žádné bonusové karty neměli, museli bychom kapitulovat, protože můžeme odhodit jenom 3 karty, jasně. Sám se rozhodni, které karty zahraješ. Počkáte, nevím si tuhletu. Jak on to říkal, tam to nebylo vidět. Chci jí zahrát. Ale se nechci zahazovat. Vy máte ale kliku mizerové, stačí remízka, jo? Ale dřív nebo později vám ochranné, obranné karty dojdou. Ti teda zbroj dokonce zbořili důl, aby se vyhnuli povstání. Ježišmarja, on ničí vlastní město. Naštěstí mám plán, jak je dohnat. Zbývají mi ještě 2 celní akce. To si asi vezmu tohle. Co tohle? Rytíři, aha. Herdek, tuhle tu kartu jsme fakt potřebovali. Soupeření o karty je důležitou součástí hry. Když nějakou kartu hodně potřebuješ, měl by si zvážit, že na ní výhodné vzít si dříve, i když stojí více civilních akcí. Jasně. Ty jsi tady, Vlado, ještě? Jasně, proč ne? Zdá se, že sterilní prostředí pyramid mi prospívá. Všimni si, že vojenská karta, kterou soupeři dostali za svou poslední vojenskou akci, má jiný rub. Už jsme ve věku 2. Tak, už jsme skoro na konci výbukové hry, ještě zbývá se poslední věc. Prosím, zahraj tu kartu události, kterou máš na ruce, dobrá? Počkat, teď už jsem z toho úplně zmatený. Tohle to je událost. Nebo tohle to je událost. Ne, tohle to je vlastně událost, jsem vůbec blblej. Každý národ získá tolik vědy, kolik je jeho populace, produkce vědy, tak. Vidíš? Tohle je to území, které jsme před chvílí zahráli. Teď proběhne kolonizace. Kolonizace jako dražba. Kdo je ochotný vyslat větší kolonizační výpravu, ten získá území. A to se stane jeho kolonií. Získat kolonii je velmi výhodné. Získáš díky tomu okamžitý bonus, vyobrazený uprostřed karty. A co je dokonce ještě důležitější, kolonie ti přinese nějaké trvalé výhody vyobrazené na spodku karty. Wow. Tohle obydlené území by do našeho žlutého pruhu natrvalo přidalo 2 žetonky, tak to bychom byli rádi. A okamžitě by nám zadarmo jednou zvýšilo populaci. Takže teď musíme říct, jak velkou kolonizační výpravu jsme ochotni poslat. Nabídku můžeš nastavit touto šipkou. A nebo můžeme vyzkoušet tak silnou kolonizační výpravu, nebo jak silnou kolonizační výpravu dáme dohromady, když přetáhneme jednotky a karty do horního okna. Zkus nahoru přetáhnout jedny z našich bojovníků. Naše nabídka se teď automaticky nastala na 3. Proč? Kolonizační síla jednotky se rovná její síle a naši bojovníci mají sílu 1. Navíc ještě máme kolonizační bonus kartografie, který jsme hráli minule. 1 a 2 jsou 3. Nekeci. Asi by bylo rozumné začít s nabídkou 3. Takže výpravu s nižší silou stejně postavit nemůžeme. To je pravda, Leonardo. Ale stejně bych navrhnul začít s nižší nabídkou, aby Trachta viděl víc toho, jak dražba probíhá. To je dobrý nápad. Aspoň my zkoušíme, jak se nastavuje nabídka šipkami. Snížit o 1, tak. Ne, na 1, dobře. Všimni si, že jakmile začne fíjet nabídku šipkami, testovací okno se vyklidí.
Přetahování notek a používání šipek jsou dva nezávislé způsoby, jak nabídku nastavit. Nezáleží na tom, jakým způsobem zvolíš, ale jenom na hodnotě, kterou nakonec nabídneš. Teď tu naši nabídku potvrdíme. Teď je na tahu soupeř, který naši nabídku buď přebije, nebo bude pasovat. Já a pasovat někdy. Mám tam dva. Najot nabídl tři. Tak teď musíme nabídnout aspoň čtyři, nebo dát pas, jasně. Musíme to dobře zvážit, protože pokud kolonii získáme, o vyslané jednotky přijdeme. Než se rozhodneme, podíváme se na to, co si může dovolit nabídnout náš soubez. Nejdříve potřebuješ prozkoumat situaci. Vždycky můžeš kterékoliv velké okno minimalizovat tlačítkem v pravém horním rohu. Ale aby to bylo jednodušší, jsou ty nejdůležitější věci pro kolonaci zobrazeny i přímo v tomto okně. Klikni na soupeře. Nemají sice kolonizační bonus, ale každá z jejich jednotek těžkodenců má sílu 2. Aha. A když vyšlou dvě jednotky těžkoděnců, bude to znamenat, že vyšlou celou armádu a počítá se i bonus plus 1 z jejich taktiky. To je samo o sobě 5. K tomu může mít v ruce nějaké bonusové karty. Jo, nech si na tu kolonii zajít chutě naše. Ale my bychom ji chtěli, ale my Lacino nedáme. Sílu 4 můžeme dát dohromady buď tím, že vyšleme obě jednotky bojovníků, nebo vyšleme jedny bojovníky a přidáme bonusovou kartu. Vidíš, v dolní polovině karty je bonus plus 1 ke kolonizaci, jasně. V tuhle chvíli se ale stejně nerozhodujeme, jak přesně bude naše kolonizační výprava vypadat. Jde nám jen o její sílu. Nastavme pomocí šipek sílu 4. Ha, víš co? Klidně tu kolonii nech. Já mám se svými jednotkami lepší plán. No, to nás zrychtuje. Vydá! Soupeř pasoval. Získali jsme kolonii. Doufám, že toho nebudeme litovat. Potvrďte naše vítězství kliknutím OK. Dobře. Teď už dohromady potřebujeme poslat kolonizační výpravu o síle 4, protože za tolik jsme kolonii vydražili. Tady vidíme, že teď má naše výprava sílu 0 z požadovaných 4. Vidím. Přetáhněte nahoru bonusovou kartu. Vidíš, pořád 0, protože v kolonizační výpravě vždycky musí být aspoň jedna vojenská jednotka. Nahoru bojovníky a máme 4. 2. 1 a 1, jasně. Pošleme ji kolonizovat území. A je to. Přišli jsme o jednu jednotku bojovníků. Žeton se nám vrátil do žlutého pruhu. A zahodili jsme bonusovou kartu. Ale zase máme novou kolonii, která nám pomohla naplnit žlutý pruh a získat populaci. Hurá! Tak jo, dostali jsme se na konec výukové hry. Už jsme viděli skoro všechno. No teda neviděli, co války? Řekl jsem skoro všechno. Války ukazat nebudeme, zabralo by to několik dalších kol. Ale mě teď přišla na ruku válka, chtěl jsem ji vyhlásit, až se dostanu na tah. Chápu, ale to bychom pak museli odehrát celé další kolo. Války se na rozdíl od agresí nevyhodnocují okamžitě. Vyhlašují se jako politická akce. A pak útočník i druhý hráč mají jedno kolo na to, aby se co nejvíc nazbrojili. Aha. Před útočníkovým dalším tahem se válka vyhodnotí. Kdo má větší sílu, ten vyhrál. Čím větší je rozdíl mezi silami, tím vážnější má válka dopad. Tak tato hra má tady hluboký záběr. Ano, ve válce ti žádné šťastně nalízané bonusové karty nepomůžou. Ale teď si to ukázat nebudeme, protože výuková hra končí už tady. To není fér. Vybudoval jsem tak úžasnou sílu a vy jste se oslabili tou kolonizací. Já chci válku. Uklidni se, tohle je jenom výuková hra. Jste normální zbabělci. Víš co, Leonardo, nechme ho tu válku zahrát, ale Tachta se musí napít, protože už vůbec nemůže mluvit. Děkuji, přátelé, děkuji, Vlado Vinč, děkuji, Barbaroso, že jste mě nechali trošičku se osvěžit a jdeme dál.
další dvě kola výukové hry. Ne, můžeme použít mystické síly a nechat ho tu válku okamžitě. Tak jdeme na to. Myslíš nějaké okultní síly načerpané v pyramidě? No, stačí drobný zásah do programu. Dobře, Barbaroso, klidně si tu válku vyhláš, jestli si troufáš. Teď hned, to je proti pravidlům. Budeme prostě dělat, jakože jsi tu válku vyhlásil ve své minulé politické fázi místo té nepovedené agrese. Tak fajn, počkej chvilku, nestihl jsem si připravit řeč. Připravte se na smrt, vy ubozí, ubožáci. Zotročíme vaše domy, spálíme vaše koně. Ještě tam, myslím, patří něco o ženách. Dáme jim kytky nebo něco takového, jasný? Tak, vyhlášení války. Tohle je Sparta. Vyhlášení války. Válka o zem. Vítěz získá žlutého pruhu poraženého. Jeden žlutý žetonek plus jeden další žeton z každé pěti bodů, který... Vysvětlujte. Vyhlášení války. Žlutý 12. Dobře, my 4. No tak ti, Lado, pěkně děkuju. Chtěl jsem tu výukovou hru zakončit optimisticky a ne tím, že prohráme válku. A teď ti nikdo nenutí prohrávat, můžete vyhrát. Já mám na to přijít, jak mám vyhrát. Během svého kola měl možnost se posílit, což udělal na 12. A teď máme mi kolo na to, abychom se nazbrojili. Kdo bude potom silnější, ten válku vyhraje. Pojď na to, zkus dosáhnout vyšší sily, než má nepřítel, klidně. Zkoušej možnosti, použij tlačítko zpět a tak. Jo, a tady můžu kliknout na ikonku, kdybych chtěl poskovat kartu války. Já to mám vymyslet. No, abych to viděl na toto. A můžu to zahrát teď? Nemůžu. Jsem to udělal asi špatně. Máme těžkoděnce a tím pádem máme pořád 6. Jasně, počkejte. Vyvin technologii, po zaplacení získej dva vědy. Nevím, jak se to používá, ale zkusím to. Jo, to mi nevyjde přece. Tak znovu a lépe. Mám 7. Jsem to nějak rozdovádělo. Tak a jsem ale bez vztahu v podstatě. Tak a já z toho můžu dělat dvě armády, je to tak? Ale to už mám 14. Jo, protože jsem z toho udělal ty armády. Udělal jsem to z toho, nebo ne? Nebo to musím přetáhnout sem? Já už jsem to zapomněl. A jej. Přátelé, já se tutoriál budu muset sít ještě jednou. Ale jo, to už nám tam sedí, že jo? Jo, mám bonus.
Jo, ještě společné taktiky. Máme 14. A to si ještě můžu vzít těžku dělce. Já nemůžu vlastně, už ne. Tohle je paráda, vyhrál si válku, tak výborně. Ne, to se není pravda. Takže jo, nakonec válka vyhrána. To jsem teda nečekal, že to o 10 bodíků zvedneme. Víte co, proč bych, úžasná je věc, že si to můžete vracet. A zase to udělá trošičku jinak. Proč bych se tady sám nervoval, odcházím na odpočinek. Jo, dali jsme si tam bacha, co to? Kde to? Co to? Kde mám něco zahrát? Zdravíčko sousede. Gratuluji, právě si zvládl celou výukovou hru. Normálně by hra pokračovala ještě dva věky. Když skončí věk třetí, následuje krátký věk čtvrtý. Ten nemá žádné karty. Jen v něm všichni dokončují, co potřebují. A pak je konec hry. Ještě se vyhodnotí nějaké bodovací události věku 3, které hráči dříve připravili. A ten, kdo má nejvíc bodů kultury, vyhraje. To je vše? Bylo mi potěšením určitě hrát? Já ti děkuji, Vlado. Tak na co ještě čekáš? Zahraj si samostatnou hru. Já už nemůžu mluvit, přátelé. Nebo si zkus první ze scénářů. Ve hře jsou i scénáře, přátelé. Začni psát dějiny vlastní civilizace. Good job. Děkuji, Vlado. Tak přátelé, já si myslím, že to byl vyčerpávající pohled. Já doufám, že vás hra zaujala. Rozhodně není jednoduchá, ale O to lépe, je potřeba se do ní vpravit, já se tady pokusím a ukázal bych vám potom ještě jeden pohled. Rozhodně jsem rád, že za touhle hrou stojí čeští vývojáři CGE a doufám, že i vás ta hra zaujala. No a já se těším u nějakého z dalších pohledů. Mějte se hezky a čau.